Holky z Hády. Brněnské echo. Dnešní brněnské echo bude mít vánoční nádech. Pozvu vás na Čerta a Káču do divadla, na tajemné Vánoce a také vám dám tip na dárek. Nejdříve ale zpětný pohled na úterní zasedání Rady města Brna. Odsouhlasen byl například výběr zhotovitele rekonstrukce mateřské školy Žabka v Žebětíně. A jaký bude úkol zhotovitele, nám upřesnil náměstek primátora Richard Mrázek. Provede zvýšení kapacity 50 míst pro žáky, kteří do mateřské školky budou docházet, dojde k rekonstrukci venkovních ploch a vevnitř potom v rámci výdejny jídel. Věřím tomu, že to bude další krok k tomu, aby kapacity, řekněme nejenom Žebětíně, ale i Bystrci na Kamechách bylo pro děti dostatek. My už stavíme novou školku přímo na Kamechách pro 165 žáků. V tomto trendu navíc bude město pokračovat. Například v Bystrci se bude ještě rekonstruovat základní škola. A skvělá zpráva přišla i o Káznici na Cejlu, co je nového nám sdělil náměstek primátora Matěj Holan. Minulý týden město obdrželo finální rozhodnutí ministra kultury o zpamátnění Káznice, kde přesně vymezuje, jakým způsobem tam je ta památková ochrana definována, co jako město můžeme nebo nemůžeme s tím objektem dělat. Přímo se tam hovoří o tom, že vytvořit tam kreativní centrum je žádoucí a samozřejmě se tam hovoří o tom, které části je potřeba nechat prakticky v netknutém stavu a chovat se k ním zpětou. A nyní se posuneme v čase. V sobotu večer má v Mahenově divadle premiéru pohádka Čert a Káča. Patricie Částková, dramaturgyně na studování, nám příběh opery popsala. Vyniká tím, že je to opera pojatá tak, aby byla pro celou rodinu. Je udělaná z pohledu dětí, protože pana režisera Jiřího Hečpana inspirovaly jeho vzpomínky, vlastně, když jezdili na školní výlety na zámky. Takže my se v podstatě vydáme s naším dětským sborem také na školní výlet a celý ten příběh se odehraje v rámci toho školního výletu. Zjistíte, co všechno zajímavého se může skrývat pod zámeckou kuchyní, ve které vlastně začínáme první jednání a dál vám to neprozradím, protože bych zkazila vlastně veškeré překvapení. A z divadla doslova vzhůru na Špilberk. V sobotu tam totiž zažijete od 10 do 17 hodin tajemné Vánoce, které budou spojeny s již probíhající výstavou tvorby Pavla Čecha, který maluje obrazy, kreslí komiksy, ilustruje a píše autorské knihy pro děti. Veronika Musilíková, koordinátorka akce, nám poodhalí sobotní program. V rámci výstavy pana Čecha bude probíhat interaktivní hra pro děti, budeme mít nachystané vánoční dílničky tradičně, vánoční stromeček, program na velkém nádvoří a současně máme i zvýhodněné vstupné právě do té výstavy. Já ještě dodám, že proběhne i autogramiáda Pavla Čecha a na nádvoří navíc přibudou řemeslné stánky a speciální ohniště pro opékání buštů. A slíbila jsem i tip na vánoční dárek. Ten by se líbil všem, co fandí motocyklovému sportu. 1. prosince byl totiž oficiálně zahájen prodej vstupenek na nadcházející ročník Grand Prix přímo na Masarykově okruhu, která se bude konat tradičně v srpnu. Příští rok však oproti letošku o 2 týdny dříve, o víkendu 4. až 6. srpna. V prodeji jsou vstupenky na přírodní tribuny a všechny sedadlové tribuny, stejně jako i čím dál tím populárnější motorkářské vstupenky Camp A, umožňující stanovat během Grand Prix přímo na Masarykově okruhu. Adéla Nováková, tisková mluvčí Turistického informačního centra, nám upřesnila, kde vstupenky můžeme nakupovat. Celoročně bude možnost vstupenky pořídit na pokladnách Turistického informačního centra na Radnické 2, případně online na stránkách www.ticbrno.cz. Další informace budou k nalezení tradičně na stránkách www.checkgp.com. A brněnské echo je u konce. Pozvu vás k poslechu pondělního brněnského echa speciál. Mým hostem bude Miloš Havránek, generální ředitel dopravního podniku města Brna. Společně budeme probírat novinky v městské hromadné dopravě. Míša Migotová se loučí a v pondělí naslyšenou. Kiz Hády. Brněnské echo.